začalo druhé kolo senátních voleb. Rozhoduje se mezi dvěma kandidáty. V obřadní síni byli pasováni noví čtenáři Otrokovické knihovny. A v základní škole Mánesova se konalo mezinárodní sportovní klání. Dobrý den, mám pro vás aktuální zpravodajský přehled událostí z Otrokovic i blízkého okolí. Druhým kolem pokračují v našem volebním obvodě senátní volby. Stejně jako minulý týden se volební místnosti otevírají v pátek ve 14 hodin a zavírají v sobotu ve stejnou dobu. Hlasovací lístky dvou kandidátů, Patrika Kunčara nebo Libora Lukáše, obdrží lidé až ve volebních místnostech. Druhým kolem senátních voleb se opakuje to předchozí, kdy se před 4 lety utkali oba kandidáti o senátorské křeslo v doplňovacích volbách. Tehdy se stal senátorem Patrik Kunčar, který tak obhajuje svou pozici. Už od otevření volebních místností bylo ovšem nadmíru jasné, že druhé kolo senátních voleb bude v Otrokovicích opět provázet velmi nízká účast voličů. Ta se před 4 lety dostala pod historických 10%. Noví malí čtenáři se stali plnohodnotnými členy Otrokovické knihovny. Při slavnostním ceremoniálu je do čtenářského stavu povýšil samotný král. Jehož role se ujal starosta města. My máme teď týden knihoven a bylo to několik akcí, které jsme pořádali pro veřejnost, a toto je takové nejsladší. My máme snahu, abychom knihovny a knížku přiblížili dětem už v tom nejranějším věku, to znamená, dnes jsme pasovali čtenáře a čtenářky druhých ročníků, protože oni už číst umí, a to pasování bylo takové velmi slavnostní a děti to hodně prožívali, včetně mě jako kantora, takže když chceme, aby lidé četli, tak musíme začít od dětí, a tato akce má historii svoji a každoročně vystupují tedy v té pozici jako krále a pasují děti do toho čtenářského spolku. Takže oni teď přejdou do knihovny a tam se seznámí přímo s celým uspořádáním knížek, a doufám, že to v nich zanechá takovou stopu, že to bude takové odstartování spolupráce s knihovnou a že to bude takové celoživotní hobby pro ně. Den otevřených dveří se konal v Otrokovické charitě svaté Anežky.
Lidé si mohli prohlédnout všechna zařízení, která poskytují nejrůznější sociální služby. Zájem tak byl například o exkurzi v charitním domově nebo v Samaritánu pro lidi bez střechy nad hlavou. V rámci Dne otevřených dveří prezentujeme činnost Charity, jedná se o 9 registrovaných sociálních služeb plus další navazující pomoc. Co se týče sociálních služeb, tak poskytujeme služby pro seniory, zrovna teďka stojíme před budovou charitního domova, kde je domov pro seniory a odlehčovací služba pro seniory. Dále poskytujeme služby pro rodiny s dětmi, jako je azylový dům pro matky s dětmi na Trávníkách a terénní službu pro rodiny s dětmi, kde vlastně chodí sociální pracovnice přímo do rodin. No a poslední část jsou lidé v nouzi, jednak lidé bez domova, kde máme azylový dům pro muže, noclehárnu pro muže a terénní program, který poskytujeme jak v Otrokovicích, tak ve Zlíně. A takovou jakoby nejnovější, co se týče jakoby data vzniku služby, tak je dluhové poradenství. Jakým způsobem se můžou lidé v nouzi dostat k sociální pomoci? Tak je to buď tak, že se odkážou přímo na nás, to znamená, že přijdou do služby, kontakty můžou najít třeba v letácích, které máme, nebo na webových stránkách. Často zprostředkují kontakt pracovníci sociálního odboru, úřadu práce, případně se od nás můžou dozvědět, já nevím, třeba z Otrokovických novin nebo z dalších médií. Máte vaše služby dostatečně personálně zajištěny? Co se týče obsazení pracovníků, tak si myslím, že je to teďka dostačující, ale neustále hledáme dobrovolníky. A to především pro služby domov pro seniory, takže lidi, co mají zájem setkávat se se seniory, trávit si mi volný čas, tak můžou přijít, ať dnes, teda v rámci Dne otevřených dveří, tak i kdykoliv. Spolupracujeme s Maltéskou pomocí, takže jsou proškoleni, mají smlouvu, jsou pojištěni. Závěrem teda děkujeme všem, kteří s námi spolupracují, především teda město Otrokovice, pak sponzoři, kteří nám přispívají, ať už finančními dary nebo hmotnými dary. Mezinárodní projekt, který pomáhá sdružovat žáky základních škol z Otrokovic, Napajedel a Slovenské Dubnice, má za sebou řadu let činnosti a vstoupil do poslední fáze. Při ní se v základní škole Mánesova setkali školáci při sportovním klání v atletice i v dalších disciplínách. Jedná se o poslední sportovní společné setkání čtyř partnerů v rámci projektu, který dlouhodobě probíhá u nás na škole v rámci udržitelnosti s názvem Pohyb nás spojuje a vzájemně rozvíjí. Setkají se tady dvě partnerské školy z přeshraniční, to znamená partnerského města Dubnice nad Váhom a Borského Mikuláše a dvě české školy, druhá základní škola Napajedla a Mánesova Otrokovice. V rámci projektu jsme se po 3 roky setkávali společně, jsme absolvovali jednotlivé sportovní kempy, no a v současné době už probíhá pouze udržitelnost, která je 5letá, no a letos bohužel už tato udržitelnost končí, takže toto je takovým posledním společným setkáním těchto partnerů. Samozřejmě, že se budeme nadále setkávat při sportovních akcích, ať je to memoriál Marty Herdové, nebo v Borské Mikuláši přes polní běh, ale bude nám po tomto projektu, dá se říct, trošičku líto. Pomalu, ale jistě se blíží sté výročí vzniku samostatného československého státu. V rámci oslav tohoto jubilé je připravena řada doprovodných akcí. Jedna z nich se uskutečnila v Otrokovické besedě, kde byla zahájena výstava historických kartografických map. Ty jsou k vidění až do konce října letošního roku. Když se podíváme na mapy kolem nás, tak to první, co nás možná napadne, zejména pokud se díváme na ty nejstarší mapy tady vpravo, je to, že jsou velice krásně graficky a výtvarně pojednány. Každý z nás známe dnešní mapy jako něco navýsost užitkového, co slouží k určitému účelu, to znamená orientaci v prostoru, dopravit se z bodu A do bodu B. Je to teda věc velmi praktická, tak proč jsou zrovna ty staré mapy takhle zdobné? Myslím, že je to tím, že vznikaly v době, kdy cestování bylo něčím velmi výjimečným. Dnes to zní možná neuvěřitelně, ale 80, možná 90% lidí ještě v 16. či 17. století
za celý svůj život neopustilo prostor několika málo čtverečních kilometrů. Nejdále se vypravili možná do sousedního města na trh, ale to bylo tak všechno. To bylo pro dnešní den vše, na viděnou zase za týden.